Ahoj děťátka, v dnešní hodině potrápíme hlavu, protože budeme dělat skoky a používat pohled, spotting, hlavu, kterou používáme, když děláme točky, proto aby se nám právě netočila hlava. A ve varečce si potom naučíme takovou krátkou skladbičku napravo a bude na vás, abyste si ji naučili i nalevo, takže zase zapojit hodně hlavičku. Jo, bude to trošičku jiné, než jsme zvyklí, ale aspoň se procvičíme. Dobře? Tak, dělali jsme ty skoky s nožmo. Dělali jsme jich vždycky 8 v každé pozici. Teďka mám paralelní, že jo, nevytočenou. Zhoupnu na špičky, na paty, na špičky, na paty a otevřu. A mám první vytočenou pozici. Dobře? Dělali jsme ty skoky tak, že jsme používali demi-plie, vždycky 3 odrazu. Hop! A zase 3 dopady. Jo, tak se správně skáče. A když mám tu první vytočenou, rovnou zopakujeme všech 5 pozic. Otevřu na tándy stranou, tam, kde dojel až paleček, tak tam se šlápnu a mám druhou vytočenou pozici. Zkontroluji to tak, že dám nožičku zpátky, to, co mi tam zbylo, tady ta škvírka, tady je zhruba polovina mého chodidla, čili tvého, jo? Dobrý. Přenesu váhu zase na levou nohu, zavřu do tělíčku a to je moje třetí pozice. Stojná noha opět levá, pracující noha opět pravá. Jdu tándy vpřed, tam, kde byl prstiček, jenom zavřu, furt mám vytočené a furt mám těžiště přímo uprostřed. Noviny jsou ani moc vpředu, ani moc vzadu na zadní noze, jsou přímo uprostřed. Odlehčím, opět přenesu váhu na levou nohu stojnou a zavřu patu k špičce, špičku k patě a mám pátou pozici. Dobře, pamatuješ? Těžiště opět uprostřed. Pátá, čtvrtá, třetí v dělíku, druhá a první. Dobře. Dnešní cvičení ale budou skoky s nožmi, čili mám paralelní pozici, odrazím z demi-plie, hop, a zase dopadnu do demi-plie, budu používat ty kolena. Nezapomeň, že když skáčeš, tak propínáš špičky, jo, pracují nárty. Toto jsou nárty, jo. Budeme ale spotovat, to znamená dívat se na místo. Najdi si nějaký pevný bod zhruba ve výši tvých očí, zásuvku, kliku, něco tak, a na to se pořád budu dívat, jo. Budu skákat opět všechno 8krát. A sice začnu tak, že budu se otáčet od čtvrtky. Čili začnu vpřed. Teď po hlavou pohledem chytnu něco přímo od čtvrtku dál. A chytnu to hlavou a tělo skočí. Dobře? Zase o čtvrt. Hop. Zase o čtvrt chytnu bod a skočím. A poslední o čtvrt chytnu bod a skočím. A 5, 6, 7, 8 jenom doskáču na místě. Dobře, to samé nalevo. Raz, čtvrt, dva, čtvrt, tři, čtvrt, čtyři a doskáču 5, 6, 7, 8. Dobře? Snažím se, když skáču, mít tady slepené nohy vteřinákem, ať se mi nádherně rozjedu. Jo? Čtvrt, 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 5, 6, 7, 8, čtvrtky, 5, 6, 7, 8. Půlky. Před, o půlku. Zad, o půlku. Před, o půlku. Zad. A dodělám 5, 6, 7, 8. To se ne, ale doleva, za levým ramenem. Čtvrt, půl, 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 5, 6, 7, 8. Dobře? Pojďme rovnou na hrubu, není na tom co velice přemýšlet. Čtvrt, 5, 6, 7, 8. Čtvrt, 5, 6, 7, 8. Půl, 5, 6, 7, 8. Půl, 5, 6, 7, 8. A znova. Čtvrt, čtvrt, půl, půl. Za pravým nebo za levým. OK? Pojďme rovnou na hrubu. Thank you.
dnešní variačka bude teda na obě strany. Začnu tak, že krásně stojím, ruka mi utíká doprava a to mě napovídá, že budu začínat pravou rukou. Chytnu pusu, podívám se doleva, tou rukou předělám hlavu na druhou stranu a udám ne, flex v ruce a udělám jako kdyby preparaci, že pokrčím všechno do demi-plie, ruky 90 stupňů, už odlehčuju, že budu stát na levé noze a zatočím na levé doprava za pravým ramenem. A noha může zůstat jenom tady, takhle dole na kudepě, nemusí to být nikde vysoko na pase, jo? Není to na techniku, je to neskoničení na a mám na jednu, na druhou a ten plie. Točím. Dobře, jak skončím tu točku, tak našlápnu na tu pravou nohu, která je nachystaná. Půjde kdyby směrem do diagonály. Teď tu levou nohu tam vykopnu, to mě přetočí zády a zároveň zalomím tu levou nohu na atitídu. Naberu něco, naberu to přes relevé k sobě, šlápnu na levou, šlápnu na pravou. Ještě jedno. Chystáš, zakryju, nechci, prep. Toč, šlápnu, vezmu, šlapu na tu nachystanou levou nohu a na pravou nohu. Dobře, pojďme ještě, jdu dál, to je pak vidět. Ruka, hlava, hlava, příprava. Toč, šlápnu na pravou, šlápnu na levou, vezmu, šlápnu na levou, šlápnu na pravou a pošlu pravou rukou až tady do boku, doprava. Dobře? Snažím se tady u toho velkého plie jít hodně nízko, nevstrkovat zadek. Dobře? Furt máš spolku a pravítko. Dobře, pokračuju dál. Budu se točit za pravým ramenem, takže si opravdu udělej kroužek pravého ramena a budeš se točit na pravé, doprava, budeš takovéhle áčko. Dobře? Rameno. Dobře? Pojďme spojit celé. Stojíš. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Toč. Tap, hop. Tap, hop. Toč. Skončíš točku. Ještě jednou, a to jde vidět. Příprava. Raz, dva, tři, čtyř, pět. Aha. A fu. A zatoč. Jak dotočíš, nasměruješ diagonálu. Nachystáš si krásnou přípravu na točku. Already. Zadní patu odlehčím. Těžiště uprostřed. Zatle břicho, zatlý zadek, ramena dole, 90 stupňů v rukách, opačná ruka, opačná noha, všechny pravidla, které znáš, velké demi-plie. A budu se točit, zavírat ruce do první pozice a pravou nohu na pase ke kolenu, musíš ho tam cítit. A toč, umíš, ještě jednou, dobře, přidáme si tam takovou maličkost, zatočíš, pustíš, skončíš točku, pojď, příprava, toč, pust, ještě jedno, příprava, toč, pust, naposled, příprava, toč, pust, odvedeš nohu dozadu a to tě přetočí, příprava, toč, pusť, odveď a přetoč. Naposledy. Příprava, toč, pusť, odveď, přetoč. Máš? Podívám se třeba přes pravé rameno.
Za prvým ramenem se otočím a jdu znova. Pošlu, nechci, příprava, teč, šláp, vezmi a pošli za ramenem. A přijmí prava, toč, pust, odveď, otoč, hlava. Chystej. Dvakrát za sebou, jak je ta písnička, poslouchej. Jealous of the rain that falls upon your skin. It's closer than my hands have been. Jealous of the rain. I'm jealous of the wind that ripples through your clothes. It's closer than your shadow. I'm jealous of the rain that falls upon your skin. Closer than my hands have been. I'm jealous of the rain. I'm jealous of the wind that ripples through your clothes. It's closer than your shadow. I'm jealous of the wind. So I wished you the best of. Poslední kousíček, co tam máme, už jsem naznačila. Zase se podíváš před rameno, zase dojdeš na místečko. A představ si, že máš velkou tíhu v sobě. Jede ruka po noze. Ruka po noze, jsi smutná, už prostě nemůžu, jo? A pak udělám nádech, ruky jdou po těle nahoru, výdech a teď jdu paty od sebe, špičky od sebe, zatímco ruky otvírají, jo? Máš nádech, výdech, paty, špičky, naposled, nádech, výdech, paty, špičky. A ber. Stojíš na levé noze, levá ruka ve třetí pozici. Zvedáš pravou nohu. Kdo chce a umí a protáhne se, tak zvedne úplně nožičku dohora. Kdo ne, tak jenom drží. A zatíná brůško a dává si tomu co nejbliž k těličku. Dobré? A pak se to rozjelo a můžeš si tam tancovat, co chceš. Dáme si to ještě jednou společně, dvakrát, a třetí je právě ta tíha. Jo? Pojďme. Jealous of the rain that falls upon your skin. It's closer than my hands have been. Jealous of the rain. I'm jealous of the wind that ripples through your clothes. It's closer than your shadow. Oh, I'm jealous of the wind. Na levou stranu. Všecko naopak. Pak se vrať a jdeme spolu. A když půjdeme na levou stranu, tak je všecko naopak. Jinak je to to samé.
příprava levou rukou vlevo, ať víš, že tahle ruka začíná. Zakryju pusu, tou rukou předělám tu hlavu na druhou stranu, ale zároveň říkám, že nechci. Dělám přípravu na druhou stranu, takže ruky jsou sice furt 90 stupňů, ale naopak, levá ruka vpřed. Budu točit na pravé noze, dobře stojná noha, doleva. Jak dotočím, tak tu nachystanou levou nožičku, dala jsem to na pas, ale teď to může být tady, jo? Tak tu levou nožičku šlápnu do diagonály, pravou nohu diagonála, za levým ramenem přetočím a zalomím v koleni, mám atitídu, naberu releve, šlápnu na pravou, šlápnu na levou a levou rukou se dívám a ukazuju doleva. Dobře, je to naopak. Pojď ještě, příprava. Ruka, trep, na pravé, doleva, teď, a jdu, levá, pravá, levá, ok, ještě jednou naposledy, chystáš levou ruku, chytnu obličej, flex v ruce, příprava. Na pravé doleva, toč a jdeš levou, klik, pravou, levou. Dobře, doděláš a budeš dělat ramenem dozadu, ale levým ramenem a točíš se na levé doleva v tomto áčku. Ano, rameno, toč, máš diagonálu. Pravá noha vpřed, levou odlehčím, těžiště je uprostřed, dimiplie. Pravá noha vpřed, čili levá ruka vpřed, 90 stupňů, dimiplie, točím na pravé doleva, toč. Skončím točku, odvedu, přetočím za levým ramenem a dívám se doleva, šlapu. Nachystám znova, hlava, příprava, to, šlát a vzz, áčko, příprava, toč, odveď a přetoč, levo, a tady bude to samé, tíha, až na lokty, nádech, výdech, ale naopak teda. Orej. Orám. Pojďme si to zkusit na levou stranu na hudbu. Dvakrát a pak ten refren. Jealous of the rain that falls upon your skin. It's closer than my hands have been. Jealous of the rain. I'm jealous of the wind that ripples through your clothes. It's closer than your shadow. Oh, I'm jealous of the wind. Jealous of the wind
that ripple through your clothes. It's closer than your shadow. Oh, I'm jealous of the wind. Jealous of the rain that falls upon your skin. It's closer than my hands have been. I'm jealous of the rain. I'm jealous of the wind that ripples through your clothes. It's closer than your shadow. Oh, I'm jealous of the wind. 'Cause I wished you the best of all this world could give, and I told you